Pane, ten kretén zabil všechny naše lidi, co máme dělat? Jelikož neschopní zdechli, tak se o to postarejte. Rozkaz, pane. Můj kamarád zabil moje lidi. A co? A jen tak zabíjaj tebe. Ha, neví, s kým se zahrává. Jsi připravený na odboj? Jo, jsem. A co ty? Jo, musíme zachránit mého přítele. Tak jdem. Dobře. To si pro tebe zmrde. Musíme najít jejich základnu a tvého přítele. Jo, to jo, ale kde je mají základnu? No, jak jsme zabili toho šáška, tak jsem viděl, že někde ukazoval. Tak se tam můžem kouknout. Dobře, tak tam pojďme. Tak pojďme. Jak daleko to je odsuť? No, no, na chvilku tam budem. Tady se vyzmrdí. Dva! Schovej se! Já, do prdele, kurva! Cipni ty zbrde! Do prdele, šívej po mně, musím dát tady tu. Halo, jenom čím jelita. Co potřebuješ? Našel jsem ty šašky. Co? Kde jsou? Grocery 420, skromně sejmuli. Tak tam někde počkej, já už si pro ně dojdu. To budu zda rádi zodešel, půjdu zkontrolovat sama. Same? Jsi v pohodě? Jo, jsem. Ale co to bylo, kurva? Nevím, jaký skurvený terorista. Musíme zabít toho, který tomu velí. A rozumím. Tak jdeme. To jsou oni! Ano, pane. Za chvíli tam budem. Jo, jo, tak jdeme. A to... Vy zmrdi, vy jste moji, moji, zdechněte! Saueli, někde se schovej! Kurá, musím se rychle někde schovat. Tak, kde si ty svině? Chci být ty buzerante! Dívá v krvné, ne? A teď se hezky pomalu otočíš a hodíš mi tvojí zbraň. Prdele. Vezmi si. Ne. Děkuji ti, krasavče. Běž! I moje bábovi tu byla rychle. Moje bábovi tu byla rychle za to 5 let mrtvá. Běž! Co je? Zpíču. Běž ty, kretene. Co? Jamesy? Karle! Ano! Co? Tak, teď začne ta pravá zábava. Co? Jedna kulka, jedna zbraň, dva tý kamarádi. Rozhodnutí je na tobě. Do prdele. Ano! Ano! Já se obětuju, udělej to! Ano! Ne, to já se obětuju. Promiň, Jamesy. Výborně, dej mi tu zbraň. Tak, hodnej kluk. Tak. Karle, jsi v pořádku? Neudělali ti nic? Nic jsme mu neudělali.
Co? Ale, jestli jsi myslel, že si odsud dostanete živý, tak to se pleteš. Co? To kreténa musíme zabít. Dobře. Jsi připravený na odboj? Ano, já jsem. A co ty? Jo, tak jdeme. Tak jdeme. Jak daleko to je odsud? Tvo! Tady stojí. Tak dlouho tam budem? Tak tam budem. Máš na piču movement. Do prdele, tam to nezvládnu, musím to opeletit. Do prdele, tam to nezvládám, musím to opeletit. Do prdele, cílej, musím to opeletit. To jsou oni, že? Za chvilku tam budem. Okej, tak tam. Tu. Jdeš to. Jdeš tam můj, dobře. Kurva, musím se někde schovat. Šmotr. To bylo. Nazdar, klas, do pí. Nazdar, do, kam má fakt jim. Teď se hezky pomalu otočíš. A běž, běž, že má to celý den. Ale rychle, ty vole, pěti. Tak mám mrtvá bába, tady mám. Dělej. Jsi? Karle! To prdele. Tak, drž hlubu, nebo tě tady rozsekám před ním. Dějíma zrakama. Dobrý, znova jsem tebe jenom mluvit. A to je zmrdele. Dějím si. Karle! Tak. Se mi tak jste se hezky seznámili. Tak. A teď začne ta správná zábava. Jedna zbraň, jedna kulka, dvě... Jednu šašku. Co ti smrdí? Jamesy? Karle! Ty buď ráda. Ty kretén. Pipon ti tam ještě. Jednu šašku. Jamesy? Karle! Stoj! Tak, ty kreténe, pojď sem. Tak. Mám pro tebe... Drž hovo, nebo tě ho zabiju! Tak, teď začne ta pravá zábava. Jedna zbraň, jedna kulka a dva tý kamarádi. Co? Je to na tobě. Jestli se pokusíš zabít mě, tak si mrtvý. To není zabít ten kurva. Počkej, co? Jděte krtáne. Jamesy? Karle! Drž hovo! Drž hovo! Drž hovo, nebo ho zabiju! Tak. Teď začne ta pravá zábava. Jedna zbraň. Co? Jedna kulka. A dva tý kamarádi. Rozhodně je na tobě. Ano! Ne!